Obědy ve školských zařízeních. Ty máme často spojené s nemoc chutnými omáčkami. Městská část Praha 6 se tento trend snaží změnit a nabídla tak svým školkám spolupráci nutričních terapeutů. Městská část Praha 6 se rozhodla, že začne pracovat se školními jídelnami, protože cítíme, že to je opravdu velké téma, zajímá rodiče, zajímá děti. Navýšili jsme tedy rozpočty školek tak, aby si mohli dovolit najmout nutriční terapeutku nebo nutričního terapeuta, kteří jim budou s moderní a zdravou výživou radit a pomáhat. Zahajujeme tento projekt ve 13 mateřských školách a pilotně v jedné základní a postupně se budou přidávat další, tak jak budou mít zájem. Návštěva nutriční terapeutky rozhodně není žádná revoluce v kuchyni. Cílem je spíše nadchnout paní kuchařky pro nové trendy a postupy. Ve školkách, které se do projektu zapojily, proběhnou dvě schůzky. V té první nutriční terapeutka projde s kuchařkami sklad a v té druhé jim nabídne výběr z receptů. Třeba tady v mateřské školce na Dlouhém Lánu si děti na oběd vychutnávají polévku z hlívy ústřičné a špagety s červenou čočkou a sýrem. My se snažíme dětem poskytnout co největší pestrost, protože v tom tkví vlastně je to kouzlo úspěchu, že ty děti, když do 5 let ochutnají velikou škálu potravin a co nejširší spektrum potravin, tak to je vlastně to, co my se snažíme dětem dopřát. Je to o tom vydržet, o tom to vlastně dětem jakoby nabízet a i to, co jim vlastně k tomu poví, třeba právě paní učitelka dá k tomu příběh k té potravině, třeba kde vznikla cizrna, dá se k tomu nějaká pohádka, tak to všechno zvyšuje předpoklad toho úspěchu. Příprava kvalitnějších obědů navíc nezvyšuje cenu obědu. Rodiče si tak za obědy víc nepřiplatí. Práci to přidělává pouze kuchařkám. A my tady vidíme nejenom zeleninu, ale tohle je perník. To je perník ze špaldové mouky, třtinový cukr s jablíčkama. V 6. městské části navštěvuje obědy skoro 9000 dětí. A tak si snad už brzy všichni vychutnají obědy, které jsou navíc nutričně hodnotnější. Marek Tereba, Televize Praha.